Chtěl jsem tak někdy začátku decembra v souvislosti s festivalem Pekný, který tady robíme už dlouho, Zemanovou 17. ročník, takovou ideu rozšířit o další města. Tak jsem išel k mape a samozřejmě hned ma napadla Žarnovica a Nová Baňa, krásné města, které jsme v podstatě nikdy nenavštívili, alebo velmi dávno. Ještě za študentských čas, možná, že jsem to konceptoval. Takže táto idea vznikla a jsem velmi rád, že jste v takovém hojnom počte přišli za takýchto velkých teplot. No, ten program jsem zostavil taký pestrejší, tak, aby ste mali možnosť vidieť aj kombináciu s klavírom, čo hráme s Jordankou Palovičovou a podobne. Takže začnem pekne s barokom, barokovou hudbou Antonia Vivaldi, ktorý našťastie pre nás violončelistov napísal veľa krásne hudby, veľa koncertov, asi 30. Thank you.
Fios znamená kolovrát.